Vážení a milí diváci a přátelé Nejvického divadla, jistě jste zaznamenali, že Nejvické divadlo v této sezóně slaví 30 let své existence. A při této příležitosti jsme se rozhodli, že i v pořadu Komédia, který mám pravidelně v antikvariátu, tentokrát nebudu zvát hosty z vědeckých oborů nebo z jiných dalších, ale že tentokrát budeme zvát hosty, kteří jsou nějakým úzkým způsobem spjatí s tvorbou Nejvického divadla. Tento cyklus jsme odstartovali v říjnu, měl jsem jako hosta svého kolegu herce Ivana Trojana, teď 16. listopadu pozvu Petra Zelenku, režiséra a autora a scenografa Martina Koklouška. Jenom pro připomenutí, Petr Zelenka zde vytvořil významné inscenace, Příběhy obyčejného šílenství, Teremin, Dubbing Street, Elegance molekuly a nyní pracuje na nové inscenaci 50. Martin Kochloušek zde začal ještě jako student v inscenaci Erendíra, pak Oblomov. Právě s Petrem Zelenkou vytvořil Příběhy obyčejného šílenství a Teremina, ale také pracoval na Dealer's Choice, Dračí doupě, Zimní pohádka a také se vrátil v inscenaci Richard III. A v prosinci budeme pokračovat dál, pozvu dlouholetého uměleckého šéfa Mirka Krobota a dramaturgy Karla Tománka a Evu Sukovou a v lednu a v únoru budeme pokračovat s dalšími hosty, to vás pozvu o tom později. Nyní vás tedy zvu na nejnovější díl 16. listopadu a těším se na vaši účast a vy budete mít jedinečnou příležitost si s těmito tvůrci popovídat a pobesedovat. Tak přeju vám všechno nejlepší a těším se na shledání.